Offside. Thank you.
Jednočarák z domácích číslo 18, pole kominy, 2 minuty napadeno. Čas 8:26. Brank hostí v čele hráč číslo 71, Medlovec Daniel. Asistence hráč číslo 66, Milfajn Jan. Stav utkání 2:1. Thank you.
Čas 11.24. Branku domácí chtěl hrát číslo 30 Okurka Jiří. Bez přiznání padl na brance. Stav utkání 1-1. Na stav 1-1 nám vyrovnal Jiří. Čas 12.18. Branku hostí chtěl hrát číslo 12 Post Tomáš. Asistence hrát číslo 66 Milfaj Jan. Stav utkání 1-2. Zakázané uvolnění. Thank you.
offside. Čas 19:38, vyloučen hráč hostí číslo 64, Stráhal Jan, 2 minuty, Hákování. Thank you.
hraje v plném počtu. Čas 24:33, vyloučen hráč hostí číslo 91, Staněk Aleš, 2 minuty ležití. Thank you.
Čas 24.55. Vyloučen hráč domácí číslo 53. Ojčiš Pavel, 2 minuty, sevření podolže rukou. Čas 25.14, vyloučen hráč hostí číslo 69, Úhony Jiří, 2 minuty, Háková jedna. Čas 26.13, vyloučen hráč hostí číslo 53, Vetil Tomáš, 2 minuty odražení. Thank you.
Čas 28.18. Brank domácích, chtěl hrát číslo 18, Kolej Dominik. Asistence hráč číslo 59, Poskal Patrik. A hráč číslo 14, Husák Patrik. Stav utkání 2-2. Na stav 2-2 nám srovnal Dominik! Čas 29.50. Vylčen hráč domácí, číslo 14, Husák Patrik. 2 plus 10 minut na nadařené sezóně. Menší dvěst publiká hráč číslo 18, Thank you.
zakázané uvolnění. Thank you.
čas 34:39. Vyloučen hráč domácích číslo 97, Petrbec Matouš, 2 minuty odražení. Čas 35:02. Branku hostí chtěl hráč číslo 69, Uhoný Jiří. Asistence hráč číslo 78, Sedlák Tomáš a hráč číslo 40, Plášek Karel. Znak utkání 3-3. Thank you.
svých domácích ve plném počtu. Zakázané zvolit.
zakázané góly. Čas 43:51. Vyloučen hráč. Domácí číslo 59 dostal Patrik 2 minuty držení hole. Thank you.
Čas 46-46. Vyloučen hráč hostí číslo 44. Jeví se Petr, 2 minuty zdržování hry. Thank you.
Thank you.
Menší dres odpíká hráč číslo 26 za dležím Matěj. Dámy a pánové, dnešní utkání sleduje 1314 diváků. Děkujeme. Yeah.
offside. Probíhají poslední 2 minuty 3. třetiny.
probíhá poslední minuta prodloužení. Offside. Thank you.
71, Pedlovec Daniel. Branka byla odstavená.